Když se Ježíš narodil v judském Betlémě za dnů krále Heroda, hle, mágové od východu přišli do Jeruzaléma a říkali, kde je ten narozený král Židů? Spatřili jsme jeho hvězdu, když vycházela, a přišli jsme se mu poklonit. Když to uslyšel král Herodes, znepokojil se a s ním celý Jeruzalém. Shromáždil všechny velekněze a učitele zákona z lidu a vyptával se jich, kde se má Mesiáš narodit. Oni mu řekli, v judském Betlémě, neboť tak je napsáno skrze proroka. A ty, Betléme, země Judova, vůbec nejsi nejmenší mezi vladaři Judy, neboť z tebe vyjde vůdce, který bude pást můj lid Izrael. Tehdy Herodes tajně zavolal mágy a podrobně se jich vyptal na čas, kdy se hvězda ukazovala, poslal je do Betléma a řekl, jděte a pečlivě se vyptejte na to dítě a jakmile je naleznete, oznamte mi to, abych se mu i já přišel poklonit. Vyslechli krále a vyšli. A hle, hvězda, kterou spatřili, když vycházela, šla před nimi, až se zastavila nad místem, kde bylo to dítě. Když spatřili hvězdu, nesmírně se zaradovali. Vešli do domu a uviděli dítě s Marií, jeho matkou. Padli na zem a poklonili se mu. Pak otevřeli své pokladnice a obětovali mu dary, zlato, kadidlo a mirhu. Poněvadž dostali ve snu pokyn, aby se k Herodovi nevraceli, odebrali se do své země jinou cestou. Když odešli, hle, ukázal se Josefovi ve snu pánův anděl a řekl, vstaň, vezmi dítě, jeho matku a uteč do Egypta a buď tam, dokud ti neřeknu, protože Herodes bude dítě hledat, aby je zahubil. On tedy vstal, vzal v noci dítě i jeho matku a odešel do Egypta a byl tam až do Herodovy smrti, aby se naplnilo to, co řekl, co bylo řečeno od pána skrze proroka. Z Egypta jsem povolal svého syna. Když Herodes uviděl, že ho mágové Takže já děkuju za přečtení Anetce a ona by nám četla celou kapitolu, ale chceme se zabývat od 1. do 12. verše. Pane Ježíši Kriste, chceme přemýšlet o tom, že ty jsi tou jedinečnou nejjasnější hvězdou a my ti za to děkujeme, že svítíš i v našich životech a toužíme, aby si svítili v našich srdcích, v našich myslích, ve všech našich projevech. Tak tě prosíme i tuto chvíli, buď s námi a požehnej nám. Amen. Už jste byli někdy v životě v něčem poslední? Já teda jo, a abych řekl pravdu, moc jsem z toho nadšený nebyl. Ale když se podívám na tu dnešní neděli, tak te to vůbec nevadí, že je poslední neděli v roce 2019. Je poslední a už se k žádné té předchozí nikdy nevrátíme. Prostě tak to Bůh stvořil, tak to funguje, tak to je v našich životech. Jenom ten náš úžasný stvořitel, tomu ten čas, protože je od věku na věky zdaleka tak nekomplikuje život jako nám, nebo vůbec nekomplikuje. On ho má totiž pevně ve své ruce, ve své hrsti. Ale nechci vás rozptylovat touto myšlenkou, chci se opravdu soustředit na to, že Pán Ježíš byl tou nejjasnější hvězdou a proto možná i ten jeho příchod tady na zem jako člověka, jeho Božího syna rovného se svým nebeským Otcem v Duchu svatém, tak muselo provázet něco zcela jasného, něco, co tak jasně charakterizovalo, že nikdo ani ti mágové od východu nemohli pochybovat. A tak, jak už Zuzka nám připomněla, opravdu v tom vánočním a předvánočním období jsme přemýšleli, že Marie, matka Pána Ježíše, dostala opravdu mimořádné, zcela jedinečné, zvláštní zaslíbení. A potom, když už očekávala Pána Ježíše Krista, tak zpívá zase mimořádnou píseň. To šlo z jejího nitra, z vděčnosti, chvála, protože, jestli pamatujete na tu Ondrovu službu, když nám připomínal, v jaké těžké situaci Marie byla, v té situaci, v tom období, v tom věku, ve kterém žila, tak to neměla ani trošičku jednoduché. A přesto z jejího srdce, díky tomu, že nosí Božího syna, tak tryskal nádherný chvalospěv. No a
Pán Ježíš byl zcela mimořádné dítě, tak to je nám, myslím, všem, zvláště kteří jsme ho už pustili do svých životů, do svých srdcí, zcela jasné. A proto si myslím, když byl tak jedinečný Pán Ježíš ve všem, tak ho provázelo i jedinečné znamení, ta zvláštní hvězda. Opravdu výjimečná, pozoruhodná, mimořádná. Co to byla za hvězda? Myslím si, že už každý z nás jsme trošičku pátrali a dostali jsme se k tomu, co to asi bylo. A nejsem žádný astronom, tak teď se na mě nedívejte, jako bych já vás chtěl poučovat, protože věřím, že někdo z vás, kdo by tady stál a zabývá se astronomií, tak by nám mohl povykládat něco nádherného, úžasného. Já poznám na obloze, když je jasná obloha, ten velký vozík, malý vozík, vlastně vůz, že? A nebo ještě správně, velká medvědice je to a malá medvědice. Tak takové souhvězdy poznám, poznám trošičku Sirius a některé ještě další hvězdy, Kasiopeu, jestli znáte, to jsou takové krásné, jasné souhvězdy na letní obloze především. Ale teď chci ukázat, možná Ryšek už to promítá, ano, už to tam vidíte, tak není to moc perfektní. Podařilo se mi stáhnout takový trošičku snímek, který nám to připomíná, a tou hvězdou pravděpodobně podle astronomů, těch odborníků, byla astronomická konjunkce a vypočítal to až Johann Kepler, ale většina dalších astronomů, odborníků se k němu zcela jednoznačně přidává, že v roce 7 před Kristem nastala konjunkce. Konjunkce to je co největší zdánlivé přiblížení planet, protože oni v tom pohledu, který my máme ze Země k těm planetám, tak oni se nám jeví, jako kdyby byli vedle sebe velice blízko, právě ten Jupiter a Saturn, ale vlastně, když bychom se podívali z boku na ty hvězdy, jakože nemůžeme, ale může to Pán Bůh, tak bychom viděli, že jsou stejně od sebe hodně daleko. Ale jakmile se takhle k sobě hodně přiblíží, tak jako by úplně splynuli do jedné. A ještě se to objevilo v souhvězdí ryb, a pak je další veliká zajímavost, že v té době pravděpodobně byl nov měsíce. A co to všecko znamená? Tak právě ti astrologové, a tehda spíš to byli astrologové než astronomové, ale přesto velice dobře rozuměli hvězdné obloze a tomu, co Pán Bůh stvořil, tak pro ně to byl zcela jednoznačný důkaz, potvrzení Boha, že se narodil židovský král v Judeji. A proč? Protože souhvězdí ryb, ve které právě konjunktoval Jupiter se Saturnem, tak to souhvězdí ryb charakterizuje území Izraele. To jsem nevěděl. To jsem si teprve nedávno naštudoval a byl jsem z toho míle překvapen, že opravdu souhvězdí ryb charakterizuje území Izraele tam, kde Pán Bůh dal svému lidu zaslíbenou zemi. Jupiter charakterizuje, a koho myslíte? Kdo jste tady astronom, kdo jste studovali? Jupiter charakterizuje královskou planetu. A vidíme, jak je obrovský. Když vidíme to sluníčko vlevo a teď všechny ty planety, vidíme tu naši tečičku zemi a podíváme se, jak velký v porovnání je Jupiter, tak si uvědomíme, že opravdu je to královská planeta a charakterizuje krále jako spravedlivého. A pak následuje Saturn a Saturn, jestli pamatujete vy, kteří jsme společně byli v Jeruzalémě na podzim, tak víme, že ta dlažba v tom paláci Pilátově, ta dlaždice jedna, která tam byla, tak na ní právě byl i ten Saturn, který charakterizuje Židy, a byl tam Jupiter, který charakterizuje Pána Ježíše jako krále, kde ti římští vojáci z té 7. legie hráli právě s těmi vězni takovou hru, kde trpěl i Pán Ježíš pod jejich nespravedlivými údery a posměšky. Takže když si to zopakujeme, souhvězdí ryb je území Palestiny, Jupiter je královská planeta, Saturn charakterizuje izraelský vyvolený boží národ a měsíc, když je nov měsíce, tak ho vidíme nebo nevidíme? Nevidíme, je tma. Právě tomu se říká období, kdy je nov, a ten nov měsíce znamená zrození.
A proto i ta otázka, kterou ti mágové položili v Jeruzalémě, když tam přišli, kde je ten narozený král Židů, tak když si uvědomíme, tak vlastně z toho přišli do Palestiny, protože Palestino charakterizovalo souhvězdí ryb, že to je to území. Měsíc, ten nov měsíce charakterizoval, kde je ten narozený král, to byl Jupiter a Saturn, král Židů. Takže vlastně ta otázka, kterou oni položili, tak oni ji vyčetli z těch hvězd. A toto je jenom taková jakoby symbolika, ukázka toho, jak to možná trošičku v té době vypadalo, když ti mudrci, ti astronomové, astrologové přišli, aby se Pánu Ježíši Kristu jednak poklonili a jednak, aby mu přinesli ty dary. A ještě je jedna taková zajímavostka, protože v zákrytu byly planety. A víte někdo, jak se řekne hebrejský planeta? Bratři teologové, kteří jste studovali, tak nevěděl jsem to také ještě do včerejška. Takže planeta, my, jak řekneme planeta, tak víme, že to je jedna z těch planet, která obíhá kolem slunce, ale v hebrejštině se tomu řekne chodící hvězda. Takže Matouš, když mluvil, že hvězda šla před mágy, tak planeta znamená hebrejsky chodící hvězda. Tak to jsou takové zajímavostky, které se kolem příchodu Pána Ježíše Krista jako spasitele na tuto zem tak krásně dávají dohromady a přinášejí tu úžasnou zvěst, že narození Pána Ježíše Krista, ten nejjasnější hvězdy, jak čteme ve Zjevení, on je ta jasná jitřní hvězda. To zcela jednoznačně píše Jan ve Zjevení 22.16. Já, Ježíš, jsem povolal svého anděla, aby vám ve zborech tyto věci dosvědčil. I v našem zboru. Já jsem kořen a rod Davidův, jasná hvězda jitřní. Toto Pán Ježíš osobně řekl Janovi a já nám to zapsal, abychom to i my do dneška věděli. Takže kdy se teda Pán Ježíš Kristus narodil, v kterém roce? Nevíme to. Nikdo to neví přesně, ale právě podle těch astronomů a astrologů to bylo asi v tom roce 7 před Pánem Ježíšem Kristem. A bylo to na znamení té zvláštní hvězdy. Ale víme z Božího slova, tak jak jsme si to četli, Ježíš se narodil v judském Betlemě za dnu krále Heroda. Proč za dnu krále Heroda? Když slyšíme jméno Herodes, co to ve vás vyvolává? Já osobně se začínám tak nějak jakoby třást zimou. Prostě přichází na mě hrůza a děs, když slyším to jméno. On byl opravdu krutovládce a vládl od roku 37 před Pánem Ježíšem až do roku 4 před Kristem. A víte, jaký to byl Izraelita, z jakého rodu, z jakého pokolení pocházel? Prosím? Takže z žádného izraelského pokolení, ale byl to potomek Ezau, výborně. A byl to teda Idumejec, potomek Ezauv, a jeho matka byla nabatejská Arabka. A já si říkám, Pane Bože, proč? Proč si poslal Pána Ježíše Krista jako spasitele, když vládl takový zvláštní, takový krutovládce v Izraeli? A říkám si, Bůh dovolil, aby vyvolenému národu vládl pohan. A ještě tak krutý pohan. A teď se ptám sebe a ptám se vás. Nevládne v mojem, v našich životech někdy také něco pohanského? Nepouštíme vládu nějakému pohanskému králi? Nepřizpůsobujeme se někdy tomuto světu a nedáme se tak nějak strhnout, aby nevládl náš Pán a Spasitel, ta jasná jitřní hvězda, ale začne nám vládnout svět, něco pohanského, něco, co Pánu Bohu vůbec nepatří. Takže pro mě to je taková obrovská výstraha, abych si dával pozor na to, aby v mém životě vždycky královal Kristus. Úžasný Boží beránek a Spasitel, ta nejjasnější hvězda všech dob, abych nepouštil do svého života žádnou pohanskou vládu. Dávejme si na to veliký pozor, protože to nebezpečí na nás, na všechny číhá.
A co je nejhorší, když vládne ten krutovládce, tak dochází k vraždám, k hroznému zabíjení. Za jeho doby docházelo k tomu fyzickému zabíjení dětí. Já nevím, jestli jste zhlédli ten film, když ti Herodesovi vojáci najíždějí na Betlém a zabíjejí tam ty nevluvňátka, jak je vytrhují maminkám. Já nechci působit na vaše city, ale bylo to něco hrozného, něco bolestného. Ale existuje nejenom vražda fyzická, tělesná, ale může někdo zabít to duchovní dítě. A tak buďme opatrní, abychom svým chováním, svým životem, to, jak žijeme díky milosti Pána Ježíše Krista, nepůsobili kolem sebe smrt, abychom nezabíjeli Boží děti nějakým svým způsobem. A jeho krutost byla tak obrovská, připomenu ještě jednu věc. Jedna z jeho manželek, která se jmenovala, byla to princezna Mariamne, tak oni později všechny její syny nechal zavraždit. Teď si nespomenu, jestli měl 4 manželky, ten Herodes veliký, ale ta Mariamne doplatila na tu svou svatbu s ním svým vlastním životem a životem svých dětí. Víte, na druhé straně je zajímavá ta myšlenka, když to Herodes uslyšel, že se narodil židovský král, tak se zarmoutil. A kdo se s ním ještě zarmoutil? Jenom ti jeho nejbližší spolupracovníci? Čteme celý Jeruzalém. Myslím si, že to nebyli úplně všichni, ti, kteří celým srdcem očekávali na Pána Boha, ale v tom pohledu Matoušově to opravdu byl, celý Jeruzalém se zarmoutí a já přemýšlím, proč se rmoutí Jeruzalém s Herodem. Protože on třeba nechal přestavět úžasným způsobem jeruzalemský chrám. Vy, kteří jste viděli zeď nářku, tak to je pozůstatek toho, co nechal rekonstruovat nebo vybudovat Herodes, i když to po něm ještě opravovali další. Nechal přestavět celý královský palác v Jeruzalémě, přestavět město Samaří, dokonce pevnost Masadu zrekonstruoval. Jeskyni patriarchů nechal zvelebit a ještě další stavby. Takže pohled některých lidí na Herodesa možná zdaleka nebyl tak přísný, tak odsuzující, jako je teď můj a možná i některých z vás, ale byl to kruťas. Kruťas takový, že si nedovedl představit, že by místo něho nebo jeho potomků v Izraeli královal někdo jiný. A proto se stalo to hrozné, co učinil, že nechal zavraždit ty nemluvňátka. Od dvou let níže, v celém Betlémě a v jeho okolí. Víte, je zajímavé, když ti mágové od východu, oni věděli, že ta hvězda jim charakterizuje, že ten nový izraelský král se narodil v Izraeli. A kdyby nám teď někdo řekl, narodí se nový král, já nevím, Anglie, nebo nová královna, tak kdyby vám někdo řekl, a teď ponesete zvěst nově narozené anglické královně, tak do kterého města byste cestovali? Do Birminghamu, nevím kde, jinde, ale myslím si, že všichni, kdybychom věděli, že se narodila nová královna, nová princezna, která by měla vládnout Anglii, tak bychom šli jednoznačně do Londýna. A proto ti mudrci, když je ta hvězda vedla, tak přicházejí do Jeruzaléma a teď jdou, samozřejmě se to dovídá hodně lidí v Jeruzalémě, oni se na to vyptávají, nevíme, jestli ti mágové šli napřed přímo na královský dvůr a tam se ptali, ale každopádně Herodes se to dověděl, zarmoutí se a okamžitě si k sobě zve všechny velekněží tehdejší doby a učitele zákona i z lidu a sbírá moudrosti. Herodes pravděpodobně vůbec nevěděl, že nový, nejslavnější izraelský král se má narodit v Betlémě. Herodes, král, to nevěděl. A proto sbírá všechny ty mudrce, sbírá učitele zákona a ti mu říkají, no kde jinde, teď to Micháš jasně píše, ty Betléme efratský, který jsi nejmenší mezi judskými rody, z tebe mi vzejde ten, kdo bude vládnout nad Izraelem.
ten jehož původ je odednávda ode dnů věčných. Takže vlastně ti mágové se to dovídají od Herodesa, ne tady v Jeruzalémě, ale běžte do Betléma, tam je ten král. Víte, to je zajímavé, myslím si, že všichni už jsme někdy pozorovali hvězdy, nevím, kolik kilometrů je od nás nejbližší hvězda, to byste mi museli pomoct, ale jsou to tisíce kilometrů a když vidíte tu hvězdu nad sebou, dovedli byste říct, tak ta hvězda mi ukazuje právě teď na to místo, na které stojím, nebo mi ukazuje přímo na Betlém? Je to možné? Pro mě osobně ne. Musel bych mít nějaký sextant nebo nějakou pomůcku, abych dovedl charakterizovat, kde mám jít. Ale ti mudrci jdou na to zvláštní znamení hvězdy a přicházejí až do Betléma a Pán Bůh je zastavuje přesně u toho domu, v kterém byla Marie s Pánem Ježíšem. Já si myslím, že to byla otázka jednoznačně Božího vedení, protože vidět nad sebou hvězdu v těch tisících kilometrech a vidět vlastně toho Saturna a Jupitera a říct, tak toto je ten dům, tak to já bych nedokázal a pravděpodobně to nedokázali ani ti mágové od východu. Ale Pán Bůh je vedl tak bezpečně, až je dovedl. A co je nádherné, tak přemýšlím, když přicházejí do toho Betléma, konečně vědí, najednou jsou si jisti tím, že tento dům je ten, kde máme jít, protože tam je Pán Ježíš, tam je ten nově narozený izraelský král. Už jste někdy pozorovali hvězdy, když je úplně zataženo? Jde to? No nejde to. A tak přemýšlím, jestli náhodou ta obloha nebyla na chvíli zatemněna a teprve až ji Pán Bůh roztáhl a oni stáli u toho domu, tak se zaradovali takovou nesmírnou radostí, o které si čteme v Božím slově. A to je krása a nádhera. A zazpomínejte, když jste byli zasaženi milostí a láskou Pána Ježíše Krista, radovali jste se nebo jste plakali? A jestli jste plakali, tak si myslím, že to byly slzy radosti. Takže ti mudrcové, ti mágové jdou na to znamení hvězdy a zase nevíme, kdy to bylo, ale mohlo to být rok, možná až téměř 2 roky po narození Pána Ježíše Krista, kdy ti mudrcové přišli, to opravdu nevíme, ale dá se předpokládat, že to byly téměř 2 roky a z toho důvodu proto Herodes nařizuje tak krutě zavraždit všechny děti od dvou let níže. A jestli jste se dívali do řeckého textu někdy, tak jsou jednoznačně v Božím slově popsáni jako magos, což znamená mák, mudrc, anebo perský dokonce astrolog, tedy žádní králové, jak čteme, nebo jak častokrát slyšíme, Kašpar, Melichar, Baltazar, my 3 králové jdeme k vám, tak to už je tradice, to je náboženská tradice a my dobře víme, že to byli opravdu mágové, mudrci, astrologové té doby. A tak přemýšlím, že ta lidská tradice, ať už náboženská nebo světská, si dovede vytvořit něco, čemu začne úžasně důvěřovat. A protože se to několikrát v životě člověka opakuje, každý rok, 6. ledna, myslím, že, jsou ti 3 králové, chodívají, dělají tu sbírku, myslím si, že je dobré, když člověk má na to a vnímá, že můžou přinést pomoc potřebným, jim i přispět, ale chci upozornit sebe i nás všechny na to, jak je nebezpečné tvořit náboženské tradice. Jak z toho vznikají věci, které unikají Božímu slovu. A jak je naopak užitečné, důležité a potřebné znovu a znovu a znovu se vracet do Bible, do Božího slova a zůstávat na něm, jako na tom základu, jak jsme to i v 1. hodině pěkně slyšeli připomenuto. Víte, jak dlouhou cestu udělali ty mágové? Nevíme přesně, odkud byli. Byli ty mágové od východu. Sám jsem přemýšlel, odkud tak asi mohli být. A tak, jestli to bylo z Iráku, anebo z Iránu, poblíž Babylona, nebo dnešního Bagdádu, anebo jestli to spíš bylo až někde u Teheránu, opravdu nevíme. Ale jestli to bylo někde z té babylonské říše,
tak v dnešní době autem by to bylo asi 1000 kilometrů a pěšky 1500. A kdyby to bylo až z Teheránu, kdyby šli až z Iránu, tak by to bylo autem v dnešní době zhruba 2000 kilometrů a pěšky 3000 kilometrů. To ukazují mapy CZ, ale to je jenom taková perlička, že ti mudrci opravdu udělali velikou cestu. A já jsem ještě možná moc nezdůraznil to, že právě ta konjunkce toho Jupiteru a Saturnu v tom souhvězdí ryb se třikrát opakovala v tom roce. A bylo to koncem května toho roku, koncem září a začátkem prosince. Takže ti mágové to měli od Pana Boha tak potvrzené jasně, že neváhali a vydali se na tu cestu. Asi byli zkušení, znalci, věděli, jak dlouho půjdou, a protože to vnímali jako boží poselství, které mají vykonat, tak neváhají a prostě jdou takovou dlouhou štreku, ať už to bylo těch 1000 nebo 2000 kilometrů nebo kolik, ale jdou. A když přijdou k tomu Pánu Ježíši Kristu, tak padají před ním. Ale ne před Marií. Padají na zem před Pánem Ježíšem Kristem. A to chci, abychom si uvědomili znova, jak je důležité, a k tomu nás vede celé Boží slovo, abychom vnímali, že opravdu jedině Pán Ježíš, nebeský Otec, v Duchu svatém si zaslouží, abychom se před ním sklánili, jemu přinášeli úctu a čest, jemu byli vděční, jemu patří chvála a nikdy ne lidem. Vážíme si Marie nesmírně, protože takový těžký úkol, který Pán Bůh stvořil, kromě toho, co všecko prožívala, tak to bylo ohromně těžké tento úkol zvládnout a ona ho zvládla. Takže Marie, si věřím, všichni křesťané, všichni, kteří poznali Boží pravdu a milost, nesmírně váží a uznávají jako ženu, která došla mimořádné milosti, zvláštní milosti, ale ti mudrcové jdou za Pánem Ježíšem Kristem a plným právem, protože on byl předmětem toho Božího poselství právě skrze jakoby jasnou hvězdu jednu, kterou tvořil právě ten Jupiter se Saturnem. A pak mu obětují dary. Zlato. Zlato charakterizuje božství. Jednoznačně. A teď je otázka pro mě a pro nás všechny. Jak já přicházím k Pánu Ježíši Kristu? Přicházím k němu jako opravdu k jedinečnému svatému Bohu, protože víme, že jsou někteří lidé, kteří věří, že Hospodin Bůh existuje, je, a přesto Pána Ježíše Krista nějak stavějí níž pod úroveň nebeského Otce. Tak si uvědomme, že Pánu Ježíši Kristu, a víme to z Božího slova jasně, celé patří i to božství. Proto zlato. Nikdy jsem neměl v ruce žádnou hrst zlata, ale nevíme, v jaké podobě to zlato přinesli, jestli to byly nějaké prsteny, mince, drahokamy zasazené ve zlatě, opravdu nevíme, ale to zlato tam určitě bylo a charakterizovalo božství Pána Ježíše Krista. Další dar, který mu přinášejí, který mu obětují, je kadidlo. Byl to pravděpodobně parfém nebo nějaká mast a ta má charakterizovat bezhříšný život Pána Ježíše Krista. Bezhříšný život našeho Spasitele. A pro nás, co já a vy si můžeme vzít do svých životů, učte se ode mne, říká Pán Ježíš Kristus. A nebo Jan nám ve své epištole píše, kdo mu věří, aby žil a choval se jako on, jako Pán Ježíš. To je ohromně vysoká laťka. Ale to je to, k čemu nás Pán Bůh vede. Takže to kadidlo znamenalo bezhříšný život Pána Ježíše Krista a my ho máme nasledovat. Náš život se mu má podobat. A ta poslední oběť, kterou mu přinesli, byla mirha. A mirha, víme, že je hořká bylina a ta hořká bylina měla jednoznačně charakterizovat utrpení našeho Pána Ježíše Krista. A ne utrpení zbytečné, ale utrpení, které vzal na sebe kvůli mě, kvůli všem mým hříchům. A tak dokonale zaplatil před Boží tváří a mě očistil. A očistil každého z vás, kdo jste mu přinesli upřímné a opravdové srdce, kteří jsme činili opravdu hořké pokání, protože pokání je hořké, ale musí být jednoznačně
upřímné a celé. Nedá se, abychom se zachovali tak jako Ananiáš a Zafíra, něco si nechat, něco schovat, něco nepřiznat, protože pak následuje smrt a ta není dobrá. Takže tolik jsem vám chtěl přiblížit, že opravdu ta hvězda, která provázela narození Pána Ježíše Krista, kterou ti mágové jednoznačně poznali, která k ním hovořila tak jasným hlasem, jako tehdejší astrologové věděli, že Jupiter znamená spravedlivý král, Saturn, že je hvězdou izraelského národa, Židů, vyvoleného Božího národa, a ryby, že znamenají Palestinu, území, zaslíbené země, které jim Bůh daroval, tak to pro ně byla tak jasná Boží řeč z té nebeské oblohy, že nezabloudili a vykonali perfektně svůj úkol. A Pán Bůh jim k tomu dal takovou úžasnou hvězdu, tu konjunkci toho Jupitera a Saturna v tom souhvězdí ryb. Pán Bůh svítí do našich životů i dnes. Věřím, že tím největším světlem je pro nás Boží slovo. Svíce nohám mým je slovo tvé. Kéž bychom na to nikdy nezapomínali a kéž bychom si uvědomili, ještě jednou zopakuju, že tou nejjasnější a nejzářivější hvězdou nad všechny ty, které jsme si mohli promítnout a na které se můžeme podívat, když bude jasná obloha. Já, Ježíš, jsem poslal svého anděla, aby vám ve zborech tyto věci dosvědčil. Já jsem kořen a rod Davidův, jasná hvězda jitřní. Amen.